Můžete dohrát Dying Light na levelu 1 je challenge, na kterou záleží, jak se člověk podívá. Pokud se myslí dočista na levelu 1, tak ne, protože první level dostanete ani ne hned 10 minut do hry, ale co takhle, že byste žádné z těch skill pointů nemohli použít. Ano, to je přesně na co se dnes podíváme. Společně s sebou jsem si do této challenge zatáhl Bebula a jako kompenzaci jsem místo na hard hrál tuto hru na Nightmare, takže vše v pohodě. Proskákal jsem si rychle tutoriálem a následně čekal na mého parťáka. Ty děláš tutoriál. A když se konečně napojil, jsme mohli začít. Kamo, rozluč se s čímkoliv, co máš rád. A pomalu jsme si začali uvědomovat, jak moc jsme v prdeli. To speedrunnem celý dneska. Doběhli jsme zpátky do safe houseu a začali přemýšlet, jak vše uděláme. Vyšel potom pro zbraň. Jak tě znám, tak ty náboje využiješ v první sekundě hry, vole. Rychle jsme si počohořili místné zboží a šli na airdrop. Celkem pokojně se dostali zpátky do báze. Kurva. Jo, jsem v prdeli, ahoj. No prdele. Kurva. Jo, jsem v prdeli, ahoj. No prdele. A tak pro nás skončil tutoriál. Ve hře je pár zbraní lepší jak nějaké typické, co můžete najít na zemi, jako třeba trubka, ale souvisí s nimi pár problémů. Jeden z nich je, že jedna z nich má 7 durabilitu a ta druhá na Nightmare nejde použít, jako spousta dalších věcí. Takže jsme si museli postačit s trubkama, co jsme našli na zemi, nebo ze zbraní, co nám spadlo z nepřátela bossu. Vylezli jsme na věž. Já nic nevím, já to je rozmazaný. Vylezli jsme už druhou věž a začali si uvědomovat, jak naše malé životy a síla nás budou po celou hru ovlivňovat. Takže jsem umřel dvojnásobně krát než normálně. 100 životů je zkrátka málo. Když si člověk uvědomí, že tihle utíkající sráči mi dokážou dát na přibližně 4 hity a pokud bych dostal kombo, tak není nic, co bych mohl udělat. Taky se mi několikrát stalo, že jsem si řekl, že 60 životů, tak to je pohoda, a pak o sekundu později jsem ležel na zemi. Další věc, co se mi během natáčení začalo dít, nebo alespoň čeho jsem si během natáčení všiml, je, že skoro vůbec neslyším nikoho za sebou. Když někdo je za mnou, tak ho slyším, jak kdyby ode mě byl 50 metrů. Proč to říkám? No, teď si vemte, že máte 60 životů, neslyšíte idioty za vámi a ti rychlí vám dají takové kombo, že když se k vám dostanou, jste prostě mrtvé. Zašli jsme pomoct menší vesničce. Jo, what's up, to mám rád. Jsem do ní, už potřeboval 400 miny, kámo, na furt bojuje a žije, vole. Musíš do hlavy. No, tentokrát nechci jediný do tebe pomluvat. Ale do piče jeď. Vybrali jsme druhé payment a šli pro Excalibur a ještě pro pistolku. Ze začátku jsme si mysleli, že ta pistol nebude moc pomoci, ale později jsme zjistili, že nakonec není úplně zbytečná. Takticky jsem si vydělal pár nábojí do pistolky a pomalu nám začalo z nedostatku dropkicků hrabat. Macaroni. The chicken strips. A nebo spíš mě? Náš plán bylo si našetřit co nejvíce nábojů, co jen možný na části, kde budeme potřebovat proti Riseovým mužům. Naštěstí obchodníci fungují lehce jinak, než jsem si pamatoval, a nakonec jsme zas tak bídně na tom nebyli. Nedostatek věcí, co si můžeme udělat, žádné uhýbání a životy do konce hry na 100, bylo na Nightmare doslova noční můra. Po dodání zásilky Kanimovi jsme se za noci vypravili do safe houseu, kde jsme chtěli přespat. Samozřejmě bych to ale nebyl já, kdybych se nerozjebal v první chvíli, co jsem dostal. Jo, to byl špatný nápad. Jako u každé druhé challenge, zatím to vypadalo, že to bude dlouhá cesta. A taky, že byla. Naštěstí, ale trochu méně, než jsme mysleli. Protože i přes naše žertování na začátku hry, že to dohrajeme za jeden den, jsme tomu moc nevěřili. Cestou jsme získali poslední silné blueprint a vydali se do školky s MKama. No, tak děti, kámo, už někdo mi předběhl. Pofajtili zbytek školy, párkrát dostali na prdel kvůli tomu, jak nemůžeme uhýbat a nebo mít větší životy. A pomalu jsme se vydali zpátky do věže. 6 survivorovi, 5 v agilitě a 4 ve fajtění, takže za mě dobrý. Dobrý, kdybych si to mohl využít. A Bebu byl na tom stejně. Udělali jsme si save house a šli zabít Boltra. Lehce jsme si zaběhali ještě k Rahimovi, vyvraždili ty zombie a když vaše nejlepší zbraň v této části hry dává 99 damage, tak to není nic moc. Naštěstí jsme byli ještě na začátku hry, takže každé páté hit byl smrtící. A po odpálení hnízda jsme se zbavili Rahima. 1/3 hry za námi, další 2 zbývají. A stejně zatím náš největší problém je malá stamina a pomalé lezení. A co to ve skillišu? Po dalším atentátu na mého spoluhráče
A po rozjebání naší safe zóny jsme se pomalu, ale jistě blížili k prvnímu bossovi. Po cestě k němu jsme ale zjistili pro jednu dobrou zprávu. I přesto, že jsme si žádné ze Survivoru levu nedali, tak přesto nám obchodníci na levu 9 začali prodávat náboje. To nám zvedlo na chvíli naději, ale vážně na chvíli, protože ne ani o 10 minut později jsme opět šli k nadávání na každou věc, co jsme mohli. Avšak level 9 pro mě nebyl daleko a stejně to pro nás byl ten jediný milník, který jsme museli dosáhnout. Ale zbraně nám naše malé IQ nespraví. Nebo teď vypadá, že dostal... Nejde chodit. Ty jo, nechceš. Chybí. Už jo. Je to prostě nech. Po ještě trochu střílení a umírání na posraný 4 náboje V téhle hře tě střelí, kamo v téhle hře tě trefí 8 nábojů z 5. nás čekal první boss fight. Náš plán žádné nebyl, až na to, že neumřít. Bohužel to nám taky moc nevyšlo. Nejprve jsme museli s posranými trubkama hitnout každého enemáka tak 12krát, aby umřeli a konečně jsme dostali mačetu a čekal nás Demolitioner. A co si budeme? Bez uhýbání je tenhle boss fight velice těžší. Teď si ho vezměte na Nightmare a pouze ze 100 životy. That's quite big. Zkrátka jsme zde párkrát umřeli, ale za zatím nejlepší zbraň, co jsem dostal, to zaručeně stálo. Po uříznutí Riseovy ruky byl na čase jít do druhé části hry. Já jsem cuchnější. Ještě předtím jsme si ale udělali detour na druhou část mostu pro medkidy, zbraně a suroviny. Když už umřeme na 3 hity, tak ať se aspoň můžeme léčit. Takhle vypadá přes 14 hodin na Dying Light. Já jsem fakt piča, kámo. Po sebrání si důležitých surovin A po pár smrtí. Ne, mě došel stamina zrovna. jsme konečně mohli do sektoru 0. Nebo kurva, já tady nechci strávit 3 hodiny. Za mých několik set hodin, co na této hře mám, myslím, že jsem nikdy neudělal tuto část bez grappling hooku. Naštěstí to není o nic složitější. Následně nás čeká skupinka pár Riseových mužů, kde jsme nejen dostali na prdel, ale teď jsme zjistili, že jsem utratil zbytečně 10 alkoholů na zbraň, která nám nejde použít. Následně jsem to dostal sežrát, že za to mohlo být 20 lékárniček a já jen uvažoval nad tím, proč toto radši nehraju sám. Tady je ta část, kdy ta hra doopravdy začíná být těžší. Spousty lidí s puškama, takže jednoduchý způsob, jak se poslat do hrobu a taky jsme už oba začínali být lehce unavenější. Pomalu ale jistě se nám blížil večer a v hodinu, kdy jsme to dohráli, bylo asi 11 večer, což ano, není tak pozdě, ale vemte si, že jste celý den hráli jednu hru na jeden z nejdebilnějších způsobů. A bylo na čase se vydat do stok, kde jsem ani jednou neumřel, na rozdíl od mého srdíčka. Ha, pičo. Fakt, že jsme mohli kupovat náboje, nám hru dost lehčil, ale to neznamená, že jsme neumírali. Ani trochu. Upřímně, řekl bych, že těch smrtí bylo částmi víc, jak jsme očekávali, když už jsme měli ty zbraně, ale tak co už. Po položení bomb a postřelení děcka jsme mohli vypadnout. Žádný velký obtíž tu nebyl a po zhodnocení to byla asi ta nejjednodušší oblast. Nebo já to vylezu, neboj, je nás dostanu odsuč. Kurva, nebo já to vylezu, neboj, je nás dostanu odsuč. Kurva. A největší problémy bylo pár bombrů skrytých na určitých místech. Mě to pak běžko. A po ohňostroji jsme mohli na druhé boss Ha, fight. do prdele, já zakop. Taky jsme zjistili, že na 100 životech existuje někdo, kdo nám může dát instakill, jak to, že až tak pozdě ve hře, protože jsme ze strachu skoro vůbec nehráli v noci. Počkej, mám flery. Do prdele. Nebo dostal gangbang. To je jedna jediná věc. Nechat ho a projít, piča, budu to rozkropit a bude samozřejmě po mně, vole, dám mi vantav, kámo. Já jsem byl ve fere a on prostě na mě skočil. Buď zapomněl, jak mluvit. Samozřejmě jsem ale domů zašel takticky bez nábojů, jen s 8 v broce. A taky jsem na to párkrát za nedlouho doplatil. Ach, miluji 4slotový inventář. Teď nemůžu být pořádná čorka a vše prodat. Přes střelce jsem nechal Beboa se popere s Riseovýma mužema a já mezi tím hledal svoji profesi ve vandalismu. Ne, samozřejmě jsem nebyl úplnej čurák a taky jsem lehce pomohl. Tak jsi zabil tak 2 ty magore. To je víc jak jeden, kurva! Ano, je pravda, musím uznat, že tuto část jsem převážně nechal na mém parťákovi. No koukněte na mého prince na bílém koni. Takže, jak jsem říkal, můj plán bylo se převážně držet vzadu a nechat mého parťáka, je to vyčistí. Po našem špatném tripu a několik spadnutí dolů, Čau, Bebu. jsem opět nechal mého spoluhráče touto oblastí projít a následoval nás druhý boss fight. Plán byl jednoduché. Jsem kurva vzal mačetu. Vysrat se na jakýhokoliv pomocníka a soustředit se převážně na Tahira.
Kvůli tomu, jak jsme nemohli uhnout, dropkicknout ho nebo ho jen přeskočit, jsme museli vždy na úhyb se rychle otočit a utéct o trochu dál. Tohle nám ale nevycházelo. Já furt žiju, já myslím, že mám 0 a vlastně měl 8. No dobrý, že jsem něco říkal, vole. Naštěstí se nikomu nedoplňují životy, takže jsme vždy jen ve smyčce umírání, dokud ho konečně neubijeme. Ke konci to vypadalo tak, že v Bebuovi šlo tak 8 jeho mužů a já se mezi tím snažil dát nějaké poškození jemu. A o 10 minut později to bylo za náma. Nebo já ho ukopu, neboj. Nakonec naše odměna byla jeho mačeta, a ne, jak jsem pronesl dříve, Že v normální hře jeho mačeta úplná sračka. V téhle challenge nejlepší zbraň ve hře. a ne 243 damage je 243 damage. Hlavně s tím, že moje minulá měla nějak okolo 150 poškození a to na sobě měla upgradey. Vydali jsme se přepnout satelit nebo něco, přeskákali si další otravnou část. Co jsi říkal, Bebu? Získali si kartu, snažili se zdemolishovat 2 demolishery. Kámo, on zrovna teď se rozjede co telefon. To kurva. A ne, děti, neberte drop. Když jsme se konečně dostali kam máme, Oh, would disconnected from the server, ti říkám. tak jsme samozřejmě nejen spadli, ale ve finále i spadli. Po přepnutí rádia už nám stačilo zajít jen za Camdenem, ale to až po asi 6 pokusech doletět na tohle bílý auto. Už se to máš tam, Bobíku. Dostali jsme se do jeho laboratoře, celý jak pokusní krysy prošli a zaktivovali generátory. Následně mu jen odevzali vzorky a šli na poslední oblast. Takhle vypadaly naše levely v porovnání. Ano, umíral jsem lehce víc, ale hej, to je taky kvůli tomu, že většinou, když jsem už na té zemi byl, tak jsem se dozabil a nečekal na revive. Poslední oblast hry, na kterou jsme se museli rozejít. A i když jsme byli solo, tak jsme se to stále nedali na hard a dohráli jsme to normálně na Nightmare, protože jsme oba dva byli líní si to přepnout. A hned první oblast nám dělá problémy, ale každému z jiných důvodů. Já neměl lékárničky, pak jsem je všechny pár minut zpátky dal Bebuovi, takže jsem potřeboval dostat co nejméně poškození, co jsem jen mohl, a nakonec jedna broka mezi oči a použití UV lampy pomohlo. Náhodou o Tomáš jsem měl lékárnička a dělal to nulový rozdíl. Tyhle rychlí parchanti mě vždy zabili, ale a tak jsem neustále chytal nervy. Kámo, píča, já tu hru mrdám! Ale s 2 flérma a použití brochy jsem mi nakonec též dokončil. Ale s končící se zásobou brok jsem myslel, že se blíží můj konec. Ale naštěstí, štěstí bylo na mé straně. A o chvíli později jsem se dostal k Ryzovi a společně s ním, o pár miskliků později, za mnou byla tahle hra na jeden z nejtěžších způsobů, jaký můžete zahrát. A jak na tom byl Bebu? Kámo. Víš, že existuje taková věc, jako se skrčit? Na A. Takže je možné dohrát tuto hru na levelu 1? Ano, ale měli byste to zkoušet? Ne, unless si chcete teda pěkně dokurvit den. Sice se nám hra povedla dohrát během jednoho dne, ale jestli jsme si to užili, OK, občas ano, ale pokud budete to zkoušet sami, tak asi ne. Pokud mě chcete podpořit, budu moc rád za like, komentář či sdílení. Nezapomeň zde nechat odběr, pokud chceš vidět podobné videa i příště. Rozumím, to podpoří, kromě ještě těch všech komentářů, co pod videa zanecháváte. Čtu si každé z nich a za každou konstruktivní kritiku jsem též rád. Pokud máte rádi Resident Evil, tak doporučuji kouknout na mé předešlé 2 challenge a do příště. Ahoj. Jsem dostal Kinga. Jo. Jseš Kinger. Poslední věc na závěr, pokud tohle video hitne 69 lajků, tak někdy v budoucnu hrajeme Dying Light bez běhání, jak mi jeden z vás vnuk nápad. This is Io speaking. Get to the nearest safe house and wait until dawn. Good night and good luck.